První lednová neděle a zároveň první neděle nového roku 2014 byla v Dárkovicích ve znamení novoročního koncertu. Pravidelně naše farnost pořádá novoroční koncert, nebo vánoční, chcete-li, a vždycky byl v Hati, že? A nám bylo líto, tak letos se to poprvé uskuteční u nás. Tato akce se zde konala premiérově a o to větší zájem vzbudila v řadách široké veřejnosti. Mezi vystupujícími byl komorní orchestr Gaudi Musica z Hlučína spolu s hosty, ale také smíšený chrámový sbor svatého Matouše a svaté Hedviky v doprovodu dirigenta Pavla Kozla. Zájem je velký, ale je to tím, že, jak jsem říkal, to už je tradice. Tradice, že tady vždycky máme po Silvestru, na Nový rok máme nějaký koncert novoroční. To je koncert, kde si všichni uvědomíme, že je po svátcích a znovu jdeme do rachoty. Vystoupení byla doplněna krásnými dobovými kostýmy, které podpořily už tak výborný celkový dojem. Z Dárkovic Markéta Jeníková.